Jak být dobrý a výkonný zaměstnanec a zároveň nezanedbávat vlastní rodinu. Tento problém jistě řeší nejen maminky, které po rodičovské dovolené plánují návrat do pracovního procesu. Lidem, kteří musí podobně těžký oříšek rozlousknout, by měl alespoň částečně ulehčit situaci projekt slaďování podnikatelského inkubátoru Kunovice. V jeho rámci jsou tak zájemcům k dispozici například semináře nebo workshopy, a to i se zajištěným hlídáním dětí. Jednou z posledních aktivit projektu pak byla soutěž Vstřícný zaměstnavatel. Potřebujeme namotivovat zaměstnavatele regionu, aby se víc zajímali o své zaměstnance a aby tam byl takový vzájemný vstřícný přístup, nejenom o těch zaměstnavatelů, ale i zároveň o těch zaměstnanců. Takže jedním z takových nástrojů je právě tady ta soutěž Vstřícný zaměstnavatel. Do soutěže, která se zaobírala především prorodinnými opatřeními firem, se nakonec přihlásilo na 25 společností z celého regionu, což byl na první ročník velký úspěch. Je tady velká snaha, speciálně u firem, které mají velký potenciál růstu do budoucna, tak tam je evidentní, že se zajímají o to, aby si ty zaměstnance udrželi a snaží se jim vycházet vstříc. O úrovni a rozsahu jednotlivých prorodinných opatření pak rozhodovala speciální komise, složená z odborníků z praxe, jako je například ředitel Uherskohradišťského úřadu práce Richard Janíček, nebo třeba bývalá senátorka Jana Juřenčáková. Každá ta žena musí vlastně skloubit jak ty pracovní povinnosti, tak ty rodinné povinnosti a mateřské povinnosti. Takže ten vstřícný zaměstnavatel podle mě by měl vycházet vstříc zřizováním zkrácených úvazků, možnosti v podstatě třeba i práce z domu, můžou tam být vlastně umožnění třeba na střídavé směny, to znamená, že si ten zaměstnanec třeba tu práci může jít udělat i mimo tu pracovní domu. Rozhodování nebylo vůbec jednoduché. Nakonec si ale ceny z rukou starostky Kunovic odnesli zástupci celé řady významných firm regionu. Soutěžilo se totiž hned ve třech kategoriích podle počtu zaměstnanců. Seznam oceněných je opravdu dlouhý, takže koho by zajímalo, které firmy patří k nejvstřícnějším zaměstnavatelům, stačí otevřít webové stránky slaďování-kunovice.cz.